Dnešní zpravodajství bude spíše ekonomického charakteru. Jako první se podíváme do nové tovární haly v otrokovickém Barumu, kde vznikl vysoce automatizovaný provoz pro nákladní pláště. Těch nyní Continental Barum může vyrobit až 700 tisíc ročně. Přitom se o výrobu zatím stará pouhých 130 zaměstnanců. Přestřihnutí slavnostní pásky se zúčastnili i zástupci nejvyššího managementu Continentalu. Celková investice do této haly byla 168,4 milionů euro, což je přibližně 4,2 miliardy korun, jestli se nepletu. Samozřejmě je to vysoká částka, ale musíme si uvědomit, že to je pro kapacitu 700 tisíc kusů nákladních plášťů, což už se rovná v podstatě jakoby jedné menší fabrice jako takové. Podobné stroje máme i ve staré hale, ale tady jejich provázání s tou automatickou dopravou, kterou tady máme, těch polotovarů a samozřejmě automatickou zásobování lisovny, třeba tady ten vysokoregálový sklad surových plášťů, které vidíte za sebou, to jsou věci, které té hale skýtají potenciál pro daleko vyšší produktivitu. Takže my si od té haly slibujeme to, že ta produktivita bude, až ji rozjedeme naplno, teď jedeme asi na 60% možné kapacity, tak ta produktivita bude daleko větší než té stávající haly. Měli jste problém sehnat zaměstnance? Brali jste z těch starých provozů nebo jste přijímali nové? Obojí. Brali jsme samozřejmě zkušené zaměstnance ze starých provozů, protože je potřeba, aby tady byli zkušení lidé, aby mohli zatrénovat ty nové zaměstnance, ale určitě jsme brali plno nových zaměstnanců, těch 130, jo? Ale problémy. Problémy jsou teď samozřejmě všude. Jo? Trh práce je vyčerpaný, ve Zlínském kraji je nezaměstnanost 4%, takže samozřejmě je to něco jiného než před pár lety, ale troufám si říct, že jistě trvá to díl, je to složitější, řekněme, ta fluktuace a jak to říct, ten výběr z těch nových zaměstnanců přicházejících je daleko složitější, ale stále jsme, troufám si tvrdit, atraktivní zaměstnavatel a jsme schopni ještě lidi nabírat. Je to pro nás velice dobrá zpráva, protože Barum, respektive Continental Barum, je firma, která je nejvýznamnější nejenom ve Zlínském kraji, ale myslím si, že má velký význam pro celou Českou republiku. Zaznělo tady úvodem, že je to další příležitost pro ty, kteří mají zájem v Barumu pracovat. Takže aktuálně se jedná téměř o 300 pracovních míst a později jich bude v řádu stovek zhruba 500. Takže pro nás říkám, je to velice dobrá zpráva a to, že máme Barum v Otrokovicích, tak jsme velmi vděční, protože nezaměstnanost také v našem městě je podstatně nižší než v městech jiných Zlínského kraje. Takže, jak říkám, je to benefit a já jsem také moc rád, že probíhá komunikace mezi vedením této firmy a vedením města. Snažíme se, pokud jsou nějaké problémy, je řešit společně. No a Barum Continental je také donátorem různých sportovních a kulturních akcí. Takže, jak říkám, znovu jsme rádi, že máme Barum v Otrokovicích a jsem rád, že je to firma dynamická, která se rozvíjí a vlastně dnešní otevření nové výrobní haly je toho důkazem. Jedna z dalších významných firem v regionu oslavila 25 let od svého vzniku. Otrokovický Rim CZ se za celé čtvrtstoletí vypracoval z garážového provozu na špičkovou úroveň, kdy vyrábí měsíčně 10 000 kancelářských židlí a křesel a patří k významným zaměstnavatelům. Skutečně jsme začínali se společníkem Milanem Maděm v garáži. Pronajaté garáži ve dvou lidech. Mysleli jste si, že to dotáhnete až sem do kongresového centra? To nás ani ve snu nenapadlo, toto jako opravdu, a myslím, že nikoho, každý nám to kvituje. Nejtěžší okamžiky v té 25-leté kariéře?
Tak určitě jeden z okamžiků byly povodně a záplavy v roce 1997, kdy nás to teda naštěstí minulo, kdy jsme měli nové NC stroje, novou budovu, nepojištěné věci, neskolaudované, naštěstí to teda zachránila dráha a Barum a podobně, takže se nás to nedotklo. No a druhý byl samozřejmě krizový rok 2008-2009, kdy jsme začali stavět zelenou, na zelené louce novou budovu a prostě jsme říkali, kdybychom to věděli, tak do toho nejdeme, ale teď za to děkujeme a už je nám to malé a už jsme přistavili další. Zaměstnanci samozřejmě zprvu jsme mysleli skoro, že je to rodinná firma. Brali jsme samozřejmě známé, přetahovali jsme z Moravanu, kde jsme se společníkem Milanem začínali, pracovníky, schopné pracovníky, obchodníky, konstruktéry a v podstatě z rodinné firmy je nás nyní asi skoro 90 zaměstnanců máme. A plány jsou velké, plány jsou evolutivní. My jsme dneska evropská firma, já myslím si, že středoevropská, velmi úspěšná evropská a snažíme se být světový. A to je velký cíl. Možná zkuste vzpomenout, do kolika zemí, možná i kontinentů, exportujete, v kolika zemích máte své zastoupení a kam se všude chcete dostat? V Evropě 26 států, včetně Islandu. A mimo Evropu jsou to 4 kontinenty, je to Austrália, Amerika, jako taká Severná Amerika, ale dneska už vlastně už je Južná Amerika, Afrika, Jihoafrická republika. Váš kolega vzpomněl, že jste začínali v garáži. Jestli vy si vzpomenete, kolik jste tehdy dělali měsíčně židli a kolik je to letos? Začínali jsme s prvou sériou 40 stoličiek, to nebylo tak, že za mesiac alebo ne. Začínali jsme s tím, na čo jsme mali peniaze, na koľko materiálu. Ale zhruba do pol roku, do roku jsme robili asi 1000 kusov stoličiek mesačně, ale jeden typ. Dneska robíme vlastně asi 100 typů a robíme jich 10 000 mesačně. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že jsme taková dobrá škodovka česká, a dobrý poměr kvality vlastně a ceny. A pohybujeme se dneska v českých bankách alebo v středoevropských bankách prakticky vlastně úplně skoro o všetkých. Nevím, či jich můžeme jmenovat, ale Komerčná banka, Erste v 7 štátoch, Česká národná banka, čiže maďarské banky. Čiže tento sektor, já bych som spomenul jako prvý, a samozřejmě je to obrovské množstvo vlastně společností, súkromných, nadnárodných, ale i malých privátních doktorů, právníků, techniků, kteří potřebují sedění na 10 hodin. To je náš job. Zkuste popsat, jak vzniká nová židle, vaše nová židle. Nová stolička. Musí být skutečně nápad a musíme vědět, jaké jsou trendy. Sledujeme to, máme malý tým, který se schádza, vyhodnocuje to a rozhodnutí padá zhruba v dvojročnom cykle. Chceme vlastně přicházet s něčím novým. Ten vývoj soličky vlastně potom pokračuje zadaním nějakému designérovi. Většinou aj ten designér se vyberá soutěžou. A potom je to technická příprava a celé je to skutečně na 2 roky. Vývoj jednej kolekcie, tej, dajme tomu poslednej flexi, která je nejúspěšnější a stále 11 milionů korun. V nedalekých Luhačovicích se zase rozhodli rekonstruovat inženýrské sítě, ale to neznamená, že je nějak omezen provoz. Návštěvníci největších moravských lázní tak můžou při slunečném podzimu relaxovat například na kolonádě a bez omezení využít tamních pramenů. Ten provoz bude v každém případě částečně omezen v hlavní lázeňské oblasti, v oblasti lázeňské polikliniky, kde je vlastně to nejužší a stěžejní místo, kde se budeme pohybovat zhruba po dobu 3 týdnů. Pak dál už jdeme směrem k Jurkoviči a inhalatoriu, kde už je širší oblast, takže tam v zásadě nebude omezen provoz, neže vůbec, ale nebude zásadním způsobem. Děláme všechno pro to, aby je omezili úplně minimálně a proto ty práce taky soustředíme do období, kdy máme za sebou téměř lázeňskou sezónu, pohyb návštěvníků se výrazně zmenší a i způsob provádění prací v tom nejklíčovějším území bude dělán tak citlivě, aby tam dokonce ani po těch výkopech nezůstávaly hromady, i ty se budou někam odvážet a pak vracet. Takže děláme pro to všechno. Znamená to, že babí léto si lidé můžou přijít užít do Luhačovic?
Jednoznačně. My říkáme, celou tu tiskovou konferenci a tohle oznámení jsme udělali jenom proto, aby nebyli překvapeni, až tu někde narazí na plot, ale rozsah je obrovský, ale proti rozsahu celého parku je to zanedbatelné procento, jestli 5%, to dalších 95% pořád nabídne možnost opalování, pokud bude sluníčko. Zkusme jenom v krátkosti připomenout, proč se ta investice dělá. No, dělá se, protože ji nezbytně nutně potřebujeme. Systém toho centrálního vytápění je neefektivní a je velmi starý, trpí obrovskými poruchami a věřte, že pokud by to nebylo nutné a nebylo to už možná 10 minut po 12, tak bychom to ještě odložili, protože ty obrovské finanční prostředky bychom využili tam, kde to host okamžitě uvidí. Tohle neuvidí, tohle do konce chvíli bude obtěžovat, ale jak jsem řekl, je to již hodně staré, je to neefektivní, každý rok dáváme nemalé prostředky na opravy a víme, že potřebujeme tady dalších několik desítek let mít od této starosti pokoj a zároveň topit efektivně, abychom šetřili provozní náklady a to teplo bylo i pro ty objekty dostatečně ziskové, myslím v tom, jako v té výhřevnosti. Chystáte v nejbližší době nějaká opatření, investice, která naopak návštěvníci uvidí? Tak já si myslím, z těch, které uvidí v okolí, to je relativně daleko, ale chystáme obnovu kolonády, ta teda počítá s dotačními prostředky, čili nikdy nemůžeme říct, že to dopadne, ale myslíme si, že tam je veliká naděje, šance, projekt připravujeme obezřetně a realizovat by se mohl tak v horizontu 3 let. A asi je to úplně nejklíčovější, co ocení úplně každý, i ten, kdo tam nebydlí, jenom prochází, přijde, podívá se. A pak z těch objektů, které stavbu uvidí a budou ji moci užívat jako návštěvník, tak v nejbližším období je to rekonstrukce nebo dostavba lázeňského domu Riviera, ta začne na konci letošního roku, bude trvat příští rok. A pak o 2 roky dále je to rekonstrukce toho nehezkého torza šeredného objektu Zálesí, které bývalo nějak centrálou družstva, později hotelem a dneska je vším jiným než důstojným reprezentantem Luhačovic. Tak to bychom chtěli našim hostům dát k užívání a Luhačovianům jako krásnou součást té luhačovické kulisy.